Vítám vás u dnešního videa. Dnes se jako vždy podíváme na to, jak dopadlo vyúčtování nákupu spotové elektřiny. Bude to opět video ze série o pasivních domech, nebo přesně řečeno nákupu elektřiny za spotové ceny. Tak se pojďme podívat na to, jak dopadl 9. měsíc. Takže přeskočíme do Excelu a v Excelu si můžeme všimnout, že v případě září jednotková cena ve vysokém tarifu za kWh je 4,18 Kč a koruna 17 v nízkém tarifu. Ta víceméně zůstala zatím pořád stejná. Vidíme, že elektřina v průměru o trošku klesla, to je cena vlastně za silovou elektřinu za megawatt-hodinu bez DPH, tedy 2800. Distribuční poplatky a tak dále, ty jsou všechny stejné. Tím, že byla porucha na fotovoltaickém systému, tak ta spotřeba je o trošku větší, ale jenom minimálně. Respektive ta porucha začala už v srpnu, měla potom přesah do září, takže v tom září už je to jenom trošičku. Nicméně, jak vidíme, tak v září už určitě méně svítilo, takže jsme spotřebovali 216 kWh ze sítě a do sítě jsme vyexportovali 526 MWh, respektive 0,526 MWh nebo 526 kWh. Ta platba bez DPH byla 1264 a z DPH to vycházelo na 1530. Teď, když se zase jenom v rychlosti podíváme, tak je to pasivní dům ve třídě A, má 95 m2, je tady poměrně velký solární systém východ-západ osazený 11 kWh LiFePO 4 baterií, je tady rekuperace, tepelné čerpadlo, které může topit i chladit a plug-in hybridní vůz s 14 kWh baterií, který se snažíme dobíjet ideálně, když svítí slunce a žijí zde trvale 2 lidé. To znamená, aktuálně do současné chvíle jsme za elektřinu zaplatili včetně DPH nějakých 13 311, aktuální úspora. To znamená, to, co bychom měli získat z prodeje elektřiny, je 9040, kdy za každou exportovanou megawatt-hodinu dostaneme přesně 1800. Takže pokud to odečteme těch 13 000 od 9, tak nám vzniknou 4271. A pokud bychom ty 4271 vydělili 9 měsíci, které jsme zaplatili, tak nám to vyjde, že po veškerých úsporách to vychází na nějakých 474 korun za měsíc platba za elektřinu. Tak, tolik teda k platbě. A teď nebudeme to prodlužovat a zdržovat. Dříve jsme se vždycky dívali na tu spotřebu v rámci Loxonu, ale pokud někdo nemá tady ty rozšířené systémy, které by mu to monitorovali, tak co určitě může udělat, když půjdeme zpátky do prohlížeče, tak se může registrovat do portálu naměřených dat, což je ČEZ distribuce, to znamená v distribučním portálu ČEZu neboli DIPu, v případě, že se nachází na distribučním území ČEZu, což je Středočeský kraj a velká část České republiky. V rámci Prahy je to tuším pokud si dobře pamatuji, a následně na jihu České republiky nebo respektive na jihu Moravy je to E.ON. Ale pro většinu lidí z nás to bude ČEZ. Pokud se tedy zaregistrujeme do toho daného distribučního portálu od toho distributora, pozor, nezaměňovat s tím, od koho nakupujeme elektřinu, protože ČEZ může být jak distributor elektřiny, tak může být i obchodník, od kterého tu elektřinu nakupujeme. V mém případě jsem pražské plynárenské na spotu, to znamená, že nakupuju za tu přímou spotovou cenu plus nějaká marže pro pražskou plynárenskou. Takže pokud se podíváme, jak dopadla spotřeba, tak vidíme, že za 9. měsíc jsme tam měli nějakých 299 kWh, tady vidím poslední data, takže necelých 300 kWh. Ono samozřejmě to počítá i tu aktuální hodnotu, pokud máte
alespoň elektroměr typu B, to znamená typ A není s dálkovým odečtem, potom typ B je s dálkovým odečtem v nějakém časovém intervalu a potom ještě lepší typ C, v mém případě mám nainstalovaný 4kvadrantový elektroměr typu B, to znamená po nějakém čase vždy nahraje ty data a my je potom můžeme vidět tady v DIPu. Takže to vypadá na nějakých 300 kWh, že jsme spotřebovali, a pokud bychom se podívali na profil výroby, načetli si statistiky, tak i tady vidíme, že celkem v intervalu je to nějakých 525 a tady celkem v intervalu nějakých 215, to znamená spotřebovala nějakých těch 215, tohle je průměr na den tuším, toto je celkem v intervalu, kolik je zaznamenáno, kolik je spotřebováno kWh a tady to stejné v rámci profilu výroby, tak vidíme 525 kWh a samozřejmě si můžeme průběžně, jak nám to ten elektroměr odečítá, sledovat i aktuální spotřebu s nějakým minimálním zpožděním. Takže tak, doufám, že jsem vás inspiroval nebo alespoň vám ukázal, jak to vypadá, když se nakupuje cena, nebo respektive ne cena, ale elektřina za spotovou cenu a že i v měsíci, kdy vlastně už začíná být chladněji, tak zatím se nám ta cena pořád mění a osciluje někde kolem 3000 za megawatt-hodinu silové elektřiny bez DPH. Takže tak, a teď už mi nezbývá, než vám popřát, abyste se měli jak nejlépe můžete a budu se na vás těšit zase příště, až nám přijde vyúčtování za 10. měsíc. Tak zatím.